40 000 mrtvých během 4 hodin. To je číslo, které lidský mozek nedokáže zpracovat, ale Jonské moře to muselo udělat. K ránu 7. října 1571 byly vody před Řeckem modré a hluboké. V poledni se z nich stala hustá polévka střísek dřeva, plovoucích turbantů a krve. Tolik krve, že vlny se rozbíjely červené o trupy galér. Bylo to tektonické střetnutí. Islám proti křesťanství, Osmanská říše proti zoufalé a křehké alianci zvané Svatá liga. 200 křesťanských galér proti téměř 300 tureckým lodím. Pokud se dnes křesťanská linie zlomí pro Řím, Benátky ani Vídeň nebude zítřka. Středozemní moře se stane Osmanským jezerem a kříž bude vyrván z kupolí Evropy. Ale předtím, než první dělo vystřelí, než voda začne vřít kvůli dělostřelectvu, je třeba pochopit, proč jsou tito muži zde připraveni se zabíjet s krutostí, jakou starověký svět nikdy neviděl. Hněv, který žene křesťanské veslaře, nevychází z patriotismu, ale z teroru. A tento teror má jméno, je pověstný. Měsíce před tímto ránem na ostrově Kypr padla benátská pevnost Famagusta po brutálním obléhání. Benátčané se vzdali pod slibem bezpečného odchodu, vojenského cti, která byla dodržována po staletí. Ale osmanský velitel Lala Mustafa nechtěl čest, chtěl poslat zprávu. Benátský velitel Marka Antonio Bragadín byl zmrzačen. Uřízli mu uši a nos, zatímco byl naživu. Ale to nestačilo k uhašení nenávisti. Živého ho stáhli z kůže. Jeho kůži strhali centimetr po centimetru v agonii, která trvala hodiny, a poté ji naplnili slámou. Oblekli makabrózního panáka do jeho uniformy a vodili ho na býku po táboře. Tento obraz, kůže naplněná slámou křesťanského generála, pronásleduje každého námořníka Svaté ligy toto ráno. Vědí, že neexistuje žádná možnost vyjednávání. Vědí, že kapitulace je rozsudek pomalé a hrozné smrti. Dnes v zálivu Lepanto je jedinou možností úplné vítězství nebo absolutní zničení. Nicméně existuje taktická anomálie v křesťanském uspořádání, která by měla zaručit jejich porážku. Na papíře je Svatá liga logistickým nepořádkem. Skládá se ze Španělů, Benátčanů a pontifikálních, kteří se navzájem nenávidí více, než nenávidí Turka. Týdny předtím v přístavu Messina se španělští a benátští vojáci zabíjeli noži na ulicích, zatímco čekali na odplutí. Admirálové se hádali křikem, vyhrožující, že odvolají své lodě a vrátí se domů. Jak je možné, že tato flotila, prožraná závistí a vnitřní nedůvěrou, dokázala dorazit až sem v perfektní bojové formaci? Odpověď není v vojenské logice, ale v vůli jediného muže, mladého 24letého muže, který nikdy v životě nevedl flotilu. Jeho jméno je Don Juan z Rakouska. Je to nemanželský syn císaře Karla V., nevlastní bratr krále Španělska, Filipa II. Mladík s královskou krví, ale bez koruny, zoufale toužící dokázat, že je víc než jeho příjmení. Když staří benátští admirálové, muži s desítkami let na moři, navrhli opatrnost a obranu, Don Juan udeřil do stolu. Jeho rozkaz byl sebevražedný a jednoduchý. Hledat osmanskou flotilu a zaútočit na ni, kdekoliv byla. Bez přesných map, bez znalosti přesného počtu nepřítele, Don Juan donutil alianci plout do tlamy vlka. Na druhé straně vody osmanský admirál Ali Baha sleduje obzor. Má číselnou převahu, má vítr v zádech, má genísi, nejsmrtelnější pěchotu na světě se svými nabitými arkbuzami a ostrými šavlemi. Ali Baha je muž, který nikdy nepoznal úplnou porážku. Středozemní moře je jeho zadní dvorek, ale Ali dělá v tuto chvíli fatální chybu. Jeho špehové mu řekli, že křesťanská flotila je malá, že je nemocná a rozdělená. Řekli mu, že se Don Juan nebojí vyplout z přístavu tak pozdě v roce, když se blíží zima. Ale když se ranní mlha zvedá poblíž Cursolarských ostrovů, Ali Baha vidí nemožné, nevidí malou flotilu, vidí zeď dřeva a plachet, která se táhne z pobřeží na pobřeží. Křesťanská flotila nezůstala doma, přišla ho hledat a zde se objevuje velké tajemství rána. Když vidí velikost nepřátelské flotily, Ali Bahovi poradci ho prosí, aby se stáhl. Jsou ve vodách přátel. Mohou se vrátit do bezpečí svých pobřežních pevností a čekat. Bojovat na otevřeném moři proti vyrovnané síle je zbytečné riziko. Impérium tuto bitvu nepotřebuje k přežití. Tak proč Ali Baha dává rozkaz k postupu? Proč přijímá výzvu místo toho, aby vyčerpával nepřítele časem? Abychom porozuměli tomuto rozhodnutí, které odsoudí tisíce, musíme se podívat na tajný rozkaz, který leží v kapse admirál.
Dopis zaslaný z Istanbulu, podepsaný sultánem Selimem II. Sultán, daleko od fronty, opilý mocí a vínem, nerozumí námořním taktikám, rozumí jen hrdosti. Rozkaz je výslovný, zakazuje se vyhýbat se boji. 6 chalífátu vyžaduje křesťanskou krev. Ali Baha, brilantní taktik, je nucen jednat jako řezník podle politického rozmaru svého pána. Ví, že terén není ideální. Ví, že jeho křesťanští otroci veslaři jsou na pokraji vzpoury, ale politika císařského dvora váží více než realita moře. V 9 hodin ráno fouká silný vítr z východu. Posouvá osmanské lodě směrem k těm křesťanským, dodává jim rychlost a impuls. Pro Svatou ligu je to katastrofa. Musí veslovat proti větru, vyčerpávají své muže dříve, než se kříže skříží. Křesťanské galéry postupují pomalu, těžce, snaží se udržet přímou linii. Pokud se linie zlomí, Turci je obklíčí a masakrují jednoho po druhém. Don Juan z Rakouska je na přídi své vlajkové lodi, královské. Po jeho boku kapitáni sledují prázdné plachty, povislé kvůli nedostatku příznivého větru. Ticho je absolutní. Slyšet je pouze praskání dřeva a sípání veslařů. Plují směrem k čelnímu střetu s protivětrem. Je to taktický rozsudek smrti. Dělostřelci připravují své zápalky. Kněží na palubě dávají všeobecnou absoluci. Vědí, že fyzika je proti nim. Ale pak se stane něco, co není v bojových příručkách, něco, co si kronikáři obou stran, muslimů i křesťanů, budou pamatovat s úctou. V 10 hodin ráno, když jsou flotily vzdáleny jen několik kilometrů, vítr náhle změní směr, bez varování, východní vánek umírá a během několika minut začíná foukat nový vítr z hudba západu. Osmanské plachty se vyfukují, jejich lodě ztrácejí impuls, jejich formace se rozpadá a plachty Svaté ligy se nadouvají. Boží vítr, křičí kněží. Štěstí potržítko proklínají Turci. Don Juan nestrácí ani sekundu. Nařizuje zrychlit tempo veslování. Teď je to Svatá liga, která se vrhá na nepřítele. Bronzové přídě galér prořezávají vodu jako nože. Není cesty zpět. 2 největší formace, které kdy pluly Středozemním mořem, zrychlují k nárazu. 6 podivných lodí, větších a těžších než jakákoliv běžná galéra, se dostává před křesťanskou linii. Jsou to benátské galeazy, plovoucí pevnosti vyzbrojené děly. Turci nikdy nic podobného neviděli v akci. Myslí si, že jsou to nákladní lodě, pomalé a neobratné. Přibližují se s důvěrou, aby je obsadili. Je to první chybný odhad neplného chyb. Otoční velitelé nařizují svým galérám, aby se rozestoupili a obklíčili tyto obry, domnívajíce se, že jsou snadnou kořistí. Ale když jsou turecké lodě na dostřel, boky galéas se otevřou. Nejsou to nákladní lodě, jsou to dělostřelecké platformy s 360 stupni. První výstřel není dělový, je to bouře. V moc se nepodobá ničemu, co tito muži kdy slyšeli. Není to suchý zvuk osamělého výstřelu, je to neustálé hřmění horizontální sopečné erupce. 6 benátských galeas uvolňuje peklo současně. Jejich boky, naplněné těžkým dělostřelectvem, smetají moře. Pro osmanské galéry v čele je účinek apokalyptický. Dělové koule nejenže prorážejí dřevo, ale rozdrtí je. V okamžiku se celé lodě promění v oblaka ostrých třísek, které létají jako šrapnely, odřezávající hlavy veslařům a ničí stěžně. Během méně než 20 minut třetina turecké avantgardy prostě přestává existovat. Potápí se nebo se mění v plovoucí rakve na volném moři. Plán Alibaji obklíčit nákladní lodě se proměnil v jatka. Osmanská formace, ta dokonalá půlměsíc, která zastrašovala svět, se rozpadá, panika se šíří. Turečtí kapitáni zoufale otáčejí, aby se vyhnuli palebnému poli těchto plovoucích monster, ale chaos vytváří příležitosti a Ali Baha, uprostřed kouře a křiku, činí rychlé rozhodnutí. Uvědomuje si, že galeazy jsou pomalé a těžké. Jsou smrtící, ano, ale nehybné jako hrady. Dává rozkaz je ignorovat. Projeďte kolem, zaútočte na hlavní linii, křičí důstojníci. Zbývající turecké galéry zrychlují, když se nebezpečně blíží k benátským monstrem, přijímají trest, aby se dostali k skutečnému cíli, flotile Dona Juana. A pak se stane náraz. Je to tupý nevolnost vyvolávající zvuk, násobený stovkami. 200 křesťanských lodí a 250 tureckých lodí se navzájem sráží plnou rychlostí. Jonské moře mizí pod neustálou dřevěnou platformou. Už to není námořní bitva, je to pozemní bitva vedená na nestabilním a krví nasáklé povrchu.
Bronzové hroty se zabodávají do nepřátelských trupů, lávky padají a tisíce mužů skáčou na palubu. Ale v tomto chaosu oceli a křiku je technologický rozdíl, který rozhodne, kdo žije a kdo umírá. Rozdíl, který není na první pohled vidět, ale je smrtící. Osmané se spoléhají na kompozitní luk. Jejich lukostřelci jsou přesné stroje, schopné vystřelit 10 šípů za minutu s smrtící přesností. Mohou zakrýt slunce svými projektily. Křesťané naopak nosí arquebus, jsou to pomalé těžké zbraně, které trvají věčnost, než se nabíjí a často selhávají. Teoreticky by měl turecký lukostřelec masakrovat španělského arquebusíra dříve, než tento stihne vystřelit podruhé. Avšak existuje jeden macabrý detail, který mění rovnici. Paluby křesťanských galér mají vysoké dřevěné parapety, chránící jejich muže. A co je nejdůležitější, většina španělských a německých vojáků nosí ocelové brnění. Turecké šípy se odrážejí od kovových plátů jako neškodný déšť. Ale když arquebus vystřelí, žádný štít ani osmanský haubice ho nezastaví. Olověné kulky pronikají masem, kostmi a dřevem. Turecká kadence je vysoká, ale křesťanská škoda je rozhodující. Každý výstřel hudba z arquebusu srazí muže, zatímco křesťané postupují pokryti šípy, které je nezabijí, vypadají jako neporazitelní oceloví ježci. Přesně uprostřed této šílenosti se dva muži hledají pohledem. Už žádná celková strategie. Všechno se redukuje na osobní duel. Don Juan z Rakouska na Reálu. Hledá zelenou vlajku Meky, která vlaje na sultánovi, lodi Alibahy. Je to akt nejvyšší arogance. Oba nejvyšší velitelé nevedou bitvu stylu, ale vzájemně se hodlají investovat. Ale těsně před nárazem mezi těmito dvěma kolosy Don Juan odhaluje špinavý trik, technickou úpravu, kterou nikdo v přístavu dny předtím nepochopil. Když jeho truhláři uzavřeli hroty přídi křesťanských galér, mnozí si mysleli, že mladý bastard je blázen. Spolón je hlavní zbraň galéry, kopí, kterým potápíte nepřítele. Jeho odstranění se zdá být sebevraždou. Proč si mutilovat vlastní lodě před bitvou? Odpověď přichází nyní. Ve vzdálenosti 50 m poté, co byla zkrácena příď, již centrální kanon Reálu nemusí mířit vysoko, aby se vyhnul poškození vlastní lodi. Může mířit nízko, přímo na hladinu, přímo na maso. Sultánka z Alibaja se vrhá na palubu se svým nepoškozeným spolonem, připravena zničit křesťanskou loď. Ale Reál čeká až do poslední chvíle a vystřelí svůj hlavní kanon na krátkou vzdálenost. Náraz je devastující. Výbuch prorazí příď osmanské lodi, smetá hlavní palubu, než se janizáři mohou vrhnout do akce. Ta roztržená na kusy létají vzduchem, ale setrvačnost je nezastavitelná. Navzdory výstřelu se sultánka násilně srazí s Reálem. Turkovský spolon se hluboce zařízne do křesťanského dřeva, téměř až k 4. lavici veslařů. Lodě se zamknou zablokovány v smrtícím obětí a pak z kouře výstřelu vystupuje elita osmanské říše. Janizáři sultána hudba jsou bojovníci, kteří byli trénováni od dětství pouze na jednu věc – zabíjet. Nebojí se, neustupují. Skáčou na palubu Reálu a křičí jméno Aláha. Don Juan tasí svůj meč. Je na palubě rameno k rameni se svými muži. Už není admirál, je to další voják bojující o svůj život. Osobní stráž Dona Juana a janizáři z Alibaja se střetnou ve středu lodí. A zatímco střed boje visí na vlásku, na křesťanské pravé straně dochází k tiché katastrofě. Admirál Genové San Andrea Doria, jeden z nejzkušenějších námořníků křesťanstva, dělá něco nepochopitelného. Sto toho, aby uzavřel linii a bojoval, pluje na otevřené moře, vzdaluje se od bitvy a nechává obrovskou mezeru v křesťanské formaci. Je to zbabělost, je to zrada. Když vidí, jak se mezera otevírá, velitel tureckého levého křídla, mazaný Uluk Ali, se usmívá. Vidí volnou cestu k zadní linii křesťanských lodí, otáčí své lodě a vrhá se plnou rychlostí skrz otvor. Pokud se mu podaří projít, může zaútočit na křesťanskou flotilu zezadu a bitva skončí. Fíš bude rozdrcen mezi dvěma ohni. Všechno teď závisí na hrsce lodí, které si uvědomují Doriovu chybu a zoufale se snaží zakrýt díru. Je jich málo, jsou v poměru 10:1. A na jedné z těch lodí se mladý španělský voják, nemocný horečkou, zvedá ze své postele hudba v podpalubí. Kapitán mu přikazuje, aby zůstal dole, že je příliš slabý na to, aby bojoval. Ale mladík odmítá. Stává na palubu, zakolébává se s bledou a spocenou tváří a žádá o meč a místo v linii největšího nebezpečí. Jmenuje se Miguel de Cervantes.
Miguel de Cervantes necítí bolest, jen náraz. Kulka ho zasáhne do hrudi, ale jeho brnění odolává, zvedá se, vykašlává krev a dál střílí. Tak další náraz. Tentokrát do levé ruky. Olovo rozdrtí nervy a kosti, zanechává ruku navždy bezcennou, visící jako mrtvá váha masa. Ale na palubě Markézy se nikdo nezastaví, aby mu pomohl. Není čas na soucit, když se linie hroutí. Katastrofa na pravém křídle není náhoda, je to mistrovské dílo psychologické manipulace. Turecký velitel tohoto sektoru, Uluk Ali, není jako ostatní urozený šlechtic. Je to korzár pirát, který se stal admirálem. Zná moře lépe než kdokoliv jiný. Viděl, že Jan Andrea Doria je technik posedlý námořní geometrií a tak mu nastražil past. Uha předstíral, že pluje na jih, hrozíc, že obklíčí křesťanskou flotilu zvenčí. Doria, vyděšený, že bude obklíčen, se chytil návnady a plul paralelně s ním, vzdaluje se stále více od středu bitvy. Byla to hra zrcadel. Doria natáhl křesťanskou linii, až se přetrhla. V přesně daném okamžiku Ulali udělá 90-stupňový obrat, přestane plout na jih a vrhá se jako žralok do mezery, kterou Doria právě vytvořil. Doria se snaží otočit, ale je pozdě. Jeho těžké lodě se nemohou otočit tak rychle jako galéry. Křesťanské křídlo je otevřené. Cíl Ulušal je jasný a osobní, vlajková loď Malty. Maltéští rytíři jsou úhlavní nepřátelé islámu, náboženští fanatici oblečení v černém oceli. Ulí chce jejich hlavy. Sem tureckých galér obklopuje osamělou maltéskou loď. Je to smečka vlků proti zraněnému medvědovi. Boj je primitivní. Není zde střelby, jen sekery, meče a oheň. 300 rytířů brání svou loď, 300 umírá. Nikdo nezůstane naživu, aby se vzdal. Když se kouř na chvíli rozptýlí, křesťané s hrůzou vidí nepředstavitelné prapor svatého Jana. Svatá vlajka řádu byla stržena z stožáru. Nyní visí nohama vzhůru na lodi Uluka Aliho. Je to devastující morální úder. Pravé křídlo se hroutí. Pokud se Ulha nyní otočí k centru, chytí Dona Juana ze záda a bitva skončí. Mezitím uprostřed situace odporuje fyzikálním zákonům. Dál Dona Juana a sultánka z Alibaja jsou už hodinu přilepeny, nehybné, proměněné v jednu plovoucí platformu smrti. Jak je možné, že po hodině boje zblízka s 1000 mrtvými žádná z těchto lodí nespadla? Odpověď je v logistice krve. Za každou vlajkovou lodí je fronta menších galér, které fungují jako tepny. Kdykoliv jeden španělský voják padne mrtvý na palubu Realu, jiný skáče z lodi vzadu, aby zaujal jeho místo. Totéž se děje na turecké straně. Je to dopravní pás čerstvého masa. Muži umírají, ale posádka lodi nikdy neklesá. Je to technická remíza, kterou udržuje o nekonečná oběť. Don Juan je pokrytý krví, která není jeho. Byl zraněn na noze, ale adrenalin potlačuje bolest. Před ním, jen několik metrů od krvavého dřeva, Ali Baha řídí své lukostřelce. Ale osmanský admirál má problém. Dochází mu munice. Janisáři střílejí tak rychle, že se šípy vyčerpávají. Zoufalý Ali Baha začíná házet zlaté mince, pomeranče, jakýkoliv pevný předmět a vrhá je proti křesťanům, jako by to byly kameny. Je to gesto muže, který vidí konec. Nicméně rovnováha se narušuje ne od odvahy, ale od chyby v kalkulaci v osmanské zadní linii. Křesťanské rezervy vedené Markízem de Santa Cruz sledovaly chaos. Santa Cruz je chladný a vypočítavý veterán. Vidí, že střed se zasekl a že pravé křídlo se hroutí. Musí se rozhodnout, kam poslat své posily. Pokud zachrání pravé křídlo, ztrácí střed. Pokud pomůže středu, Ulha by je mohl všechny zabít zezadu. Je to nejtěžší rozhodnutí odpoledne. Santa Cruz ignoruje pravé křídlo, ignoruje mrtvé maltéské, dává rozkaz k útoku na střed, tlačí své rezervní galéry přímo proti zádi královské lodi, najednou vkládá 200 čerstvých elitních mušketýrů do masakru. Rovnováha sil se násilně mění. Na španělské oceli tlačí janisáry z 5 cm po centimetru až k stožáru sultánovy lodi. Španělský voják, anonymní muž, jehož identitu historie sotva pamatuje, vidí svou příležitost. Neútočí na vojáky. Probojuje se údery mezi elitní gardou, šplhá po kouřících lanových provazech a vrhá se na muže, který nosí hedvábný turban a brokátový plášť. Ali Baha, lev moře, muž, který nikdy neprohrál, se dívá vzhůru a vidí, jak na něj padá ocel. Není tu žádný poslední souboj, žádná poslední slova.
Sekera mu podřezává krk. Hlava nejvyššího osmanského velitele se kutálí po palubě. Voják ji zvedá, jak se točí a běží k zádi. O několik sekund později je hlava Alibaha přibita na kůl a zvednuta nad dým, aby ji celá flotila viděla. Nastává podivné nadpřirozené ticho, které se šíří tureckou linií. Mozek flotily zemřel, ale tělo stále bojuje a to, co přichází nyní, není kapitulace, ale nekontrolovaná masakrování poháněná panikou. Hlava Ali je na kůlu, není to jen makabrozní trofej, je to přepínač. V okamžiku, kdy osmanské prapory padají ze sultánovy lodi a vlajka svaté ligy stoupá na hlavní stožár, zlomí se morálka turecké armády. Pro osmanského vojáka je smrt jeho nejvyššího velitele božským znamením. Allah se k nim otočil zády. Panika se šíří rychleji než oheň. Kapitáni sousedních galér, když vidí, jak padá jejich vlajková loď, přestřihávají kotevní lana a dávají rozkaz k ústupu. Ale na moři je panika smrtelná. Při pokusu o otočení k útěku se turecké galéry srážejí, blokují si cestu, stávají se statickou a zranitelnou masou. A pak nastává druhá katastrofa pro impérium, která vzniká přímo v útrobách jejich lodí. Po celé hodiny bylo 15 000 křesťanských otroků připoutáno k veslařským lavicím turecké flotily. Veslovali pod bičem, poháněli lodě, které útočily na jejich vlastní bratry v víře. Slyšeli výkřiky Santiago a Vitoria nad svými hlavami. Vědí, kdo vyhrává a vědí, že to je jejich jediná příležitost. Dochází k tomu na desítkách lodí současně. Je to největší a nejzoufalejší vzpoura v námořních dějinách. Otroci, vyhladovělí a zbytí, tahají za své řetězy s hysterickou silou. Vytahují nýty z schnilého dřeva. Používají vlastní železné okovy jako zbraně. Útočí na své dozorci zezadu, koušou, škrtí, bijí kusem řetězu. Osmanská flotila se ničí zevnitř. Janisáři na palubě se najednou ocitají v boji na dvou frontách proti Španělům, kteří se snaží přepadnout z boku, a proti otrokům, kteří se vynořují z poklopů jako osvobození démoni. Moře mění barvu. Kronikáři později řeknou, že to není metafora. Krev 30 000 mužů zbarvuje vodu na tak hustou rezavou červenou, že pěna v lese stává růžovou. Zaplavou tak těsně, že na některých místech je možné přejít z jedné lodě na druhou, aniž by se namočily nohy. Ale bitva ještě neskončila. Stále je tu volný predátor. Na pravém křídle vidí Ulali, mazaný korzár, jak vlajka jeho admirála padá ve středu. Okamžitě chápe aritmetiku porážky. Střed je ztracen. Levé křídlo je zničeno. Je jediný, kdo zůstal s neporušenou bojovou silou. Jakýkoliv jiný velitel by se vrhl do sebevražedného útoku, aby pomstil svého vůdce. Ale Ulali není mučedník, je to survivor. Dělá chladné a vypočítavé rozhodnutí. Nehodlá zachránit bitvu, hodlá se zachránit a zároveň zachránit čest sultána, aby nebyl po návratu domů popraven. Má ve své lodní podpalubí zajatou vlajku maltéských rytířů. Ten kus látky je jeho záchranný průkaz. Nařizuje svým lodím otočit se, ale není to tak jednoduché. Aby unikl, musí projít za křesťanskou linií, která se nyní uzavírá kolem něj. Marquis de Santa Cruz, poté co zachránil střed, vidí Korcárovu manévr. Otočí své krvavé lodě, aby ho zachytil. Začíná zběsilé pronásledování. Ulujalý nařizuje svým kapitánům, aby přestřihli vlečné lana zajatých křesťanských lodí. Opouští kořist. Opouští pomalejší lodě svého vlastního snažení. Ulba obětuje své muže, aby získal rychlost. Je to závod o život. Galéry Ulhají letí po vodě. Biče praskají na zádech veslařů, až je zbaví kůže. Santa Cruz střílí ze svých předních děl, zvedající vodní gejzíry několik metrů od zádi korzára. Ario. Via se podá uniknout doslova na poslední chvíli, mizí v horizontu s pouhými 13 galérami z téměř 300, které dorazily to ráno. Hudba zanechává za sebou peklo na zemi. Jak slunce začíná klesat, zvuk děl se utišuje, nahrazuje ho mnohem hrozivější zvuk, nářek tisíců trosečníků, kteří se topí. Le je plná mužů, kteří se drží prken, sudů a zohavených těl. Don Juan z Rakouska kráčí po palubě královské galéry. Euforie z vítězství se rozplývá, když vidí cenu. Jeho loď je zničená, plná děr a mrtvých. Ale pak mu přinášejí naléhavou zprávu, ne o nepříteli, ale o jednom z jeho lidí. Uprostřed masakru nacházejí vojáka, který vedl bordování, mladíka, který žádal, aby mohl bojovat i s horečkou.
Miguel de Cervantes je naživu, ale jen tak. Jeho levá ruka je krvavá masa. Chirurg lodi se na něj dívá a zakrývá hlavu. Není možné ruku zachránit. Ale zatímco chirurg připravuje své pily, na obloze se začíná formovat černá bouře. Počasí, které jim dalo vítězství ráno, nyní hrozí, že utopí přeživší odpoledne. Bitva skončila ve 4 odpoledne, ale smrtné. Právě když poslední dělo zmlkne, obloha nad Řeckem se otevírá. Není to normální déšť, je to biblický příval, doprovázený blesky, které osvětlují moře proměněné v hřbitov. Vítězství svaté ligy je v ohrožení, že se promění v masové ztroskotání. Vítězné lodě jsou plné děr s rozlámanými stěžni a čerpadly ucpanými směsí krve a vína. Pokud zůstanou na otevřeném moři, bouře dokončí to, co začala turecká dělostřelba. Don Juan dává rozkaz hledat okamžité útočiště v přístavu Petala. Je to procesí duchů. Galéry se plazí k pobřeží, tahají se navzájem, skřípějí jako zraněná zvířata. Když padne noc pod křehkou ochranou zátoky, začíná druhý akt této tragédie, soupis. A právě zde realita války zasáhne silněji než jakýkoliv hrdinský projev. Vojáci, vyčerpaní, promočení a třesoucí se zimou, začínají rabovat zajaté lodě a objevují něco podivného. Důstojníků a osmanských janicárů jsou příliš těžká. Když je proříznou noži, nevytrysne pouze krev, ale také zlato. Tisíce zlatých mincí. Ukazuje se, že sultánovi vojáci nedůvěřovali tomu, že by své bohatství nechali doma. Obávali se, že pokud zemřou, úředníci impéria zkonfiskují jejich majetek jejich rodinám. Si nesli své jmění na sobě, ušité v podtržítko i svých hedvábných kabácích. Pro přeživší svaté ligy je to náhlá horečka. Muži, kteří před hodinou prosili za svou duši, nyní bojují o to, aby strhli oblečení z mrtvých. Bohatství, které mění majitele té noci, je nevyčíslitelné. Ale v těchto špinavých skladech je poklad, který je cennější než zlato. Z útrob zajatých tureckých galér začínají vycházet kostrbaté postavy. Jsou to křesťanští veslaři. 15 000 mužů žilo spoutaných k dřevěným lavicím, spalo na vlastních výkalech, jedlo eschnělý chléb, bičováno den co den. Mnozí již roky nestáli na nohou. Té noci je nejsilnějším zvukem v táboře nikoli oslavy vítězství, ale kovový zvuk kladiv a dlát, která rozbíjejí okovy. 15 000 duší získává svou svobodu během jediné noci. Pláčou, líbají nohy svých osvoboditelů. Snaží se obejmout Dona Juana, když prochází a kontroluje vojáky. Je to scéna absolutní vykoupení uprostřed pekla. Avšak Don Juan nemá čas na sentimentalismus. Má urgentní logistický problém. Má tisíce živých tureckých zajatců a nenávist jeho mužů je nekontrolovatelná. Benáčané, vzpomínající na generála, který byl zaživa oloupán ve Famagustě, chtějí vykonat popravu každého zajatého Osmanlie. Chtějí krev za krev. Don Juan se postaví do cesty. Ví, že masakr zajatců by znečistil jeho vítězství před historií a před Bohem. Ale je tu výjimka. Mezi zajatými jsou synové Alibaja, mrtvého admirála. Jsou to teenageři, princové impéria. Třesou se, zatímco čekají na popravu. Don Juan dělá něco, co všechny překvapí. Zachází s nimi jako s ušlechtilými hosty, dává jim své vlastní oblečení, usazuje je k svému stolu. Je to gesto středověké rytířskosti ve moderní a brutální válce. Ale toto gesto skrývá chladnou strategii. Don Juan ví, že tito chlapci mají větší hodnotu živí než mrtví. Jsou šachovými figurami pro vyjednávání, které přijde. Ale zatímco se v Petale dělí kořist na moři, osamělá loď pluje plnou rychlostí směrem k Istanbulu. Nese zprávu, kterou sultán Selim II. Nikdy nečekal slyšet. Impérium prohrálo. Neporazitelná flotila je dřevěný odpad. Otázka nyní není, jak slavit, ale co se stane, když se nejmocnější muž islámského světa dozví, že jeho nepřemožitelná armáda byla vymazána z mapy. Přijme porážku nebo hněv sultána vyvolá ještě horší pomstu? Zpráva putuje rychleji než vítr. Kroniky říkají, že papež Pius V. to věděl dříve, než dorazila na jakoukoliv loď. Zrovna vyřizoval finanční záležitosti ve Vatikánu, když se náhle zvedl, otevřel okno a mlčky se díval na nebe několik minut. Otočil se k svým pokladníkům a řekl, nechte účty. Jděte poděkovat Bohu, protože naše flotila právě získala vítězství. Když oficiální posel dorazí o několik dní později, špinavý, pokrytý solí a unavený, potvrzuje vizi. Řím propuká.
Není to oslava, je to šílenství. Zvony všech kostelů bijí najednou. Ohradu Sant'Ello střílí salvy, dokud se mu nedostane střelného prachu. Papež pláče, cituje evangelium s říčkou, která zůstane v historii. Vid homo Iusadeo qui nomen erat Ioannes. Byl muž poslaný Bohem, jehož jméno bylo Jan. Don Juan z Rakouska je povýšen na úroveň svatého bojovníka. Zatímco se Evropa opíjí triumfem, na druhé straně Středozemního moře, v paláci Topkapi, se děje něco, co chladí krev západním špionům. Sultán Selim II. Dostává zprávu o katastrofě. Jeho první reakcí je víc než víc. Nařizuje popravu všech křesťanů v impériu, stovek tisíc nevinných. Ale jeho velký vezír Sokolu Mehmed Paša, skutečný mozek za trůnem, ho zastavuje. Sokolu je chladný pragmatik. Ví, že zabití křesťanských daňových poplatníků by zničilo osmanskou ekonomiku. To smutku Sokolu nařizuje práci. Co se stalo toho zimního období v loděnicích Zlatého rohu v Istanbulu, je průmyslový zázrak, který děsí Benátky. Osmanská říše nepláče nad svými ztracenými loděmi, nahrazuje je. Sokolu dává nemožný příkaz postavit 150 nových galér ještě před jarem. Lesy Anatolie jsou celé káceny. Z dolů proudí do hlavního města. Pracuje se ve dne i v noci při světle pochodní. Když dojdou konopí na lana, Sokolu nařizuje použít len prvotřídní kvality. Když chybí plátno na plachty, nařizuje použít hedvábí. Moc impérie je taková, že říká, že pokud by to bylo nutné, udělali bychom kotvy ze stříbra a lana z hedvábí. Měsíce po totálním zničení v Lepantu je benátský velvyslanec Markant Antonio Barbaro povolán do paláce. Barbaro vstupuje s očekáváním, že uvidí velkého vezíra poníženého, poraženého, prosícího o mír na kolenou. Setkává se se zdí arogance. Sokolu Mehmedba mu kouká do očí a pronáší jednu z nejbrutálnějších a geopoliticky ostrých vět v historii. Je to rozsudek, který smívá úsměv z tváře Evropy. Přicházíte se podívat, jak snášíme naši neštěstí, ale nechápete rozdíl mezi vaší ztrátou a naší. Když jsme vám vzali království Kypr, uřízli jsme vám ruku. Když jste porazili naši flotilu v Lepantu, pouze jste nám oholili vousy. Uříznutá ruka znovu nevyroste, ale oholené vousy rostou silnější a hustší. Zpráva je devastující. Svatá liga vyhrála bitvu století. Ano. Zabili 30 000 Turků. Ano. Ale Osmanská říše je hydra. Uříznete jednu hlavu a vyrostou dvě. Na jaře, jen 6 měsíců po totálním zničení, vyplouvá nová osmanská flotila 200 lodí na Středozemní moře. Vzpytí se novým nátěrem, mají nové děla, hledají pomstu. Svatá liga se naopak rozpadá. Bez bezprostřední hrozby invaze se staré nenávisti mezi Španělskem a Benátkami znovu objevují. Don Juan z Rakouska chce znovu zaútočit, chce vzít Tunis, chce pochodovat na Istanbul, ale Felipe II., obezřetný král, mu křídla usekne. Není peněz, není politické vůle, aliance se rozpadá. Lepanto nezničilo Osmanskou říši, ale udělalo něco možná důležitějšího, něco psychologického, co změnilo osud světa. Před tím dnem byl Turek považován za neporazitelný, sílu přírody jako zemětřesení nebo mor, něco, před čím jste mohli jenom se modlit. Lepanto přerušilo kouzlo. Dokázalo, že obr se potí. Dokázalo, že s dostatečným železem a střelným prachem může být islám zastaven. Nicméně pro jednoho muže bitva nikdy nekončí. Miguel de Cervantes leží v nemocnici v Messině. Dívá se na svou levou ruku, nyní na bezúčelný a zkroucený pahýl. Jeho vojenská kariéra je zničena. Nemůže znovu zvednout těžký meč ani vystřelit z arkebuzy. Je to mrzák na cizí půdě, bez peněz a bez budoucnosti. Zdá se, že je to konec jeho příběhu. Zapomenutý voják mezi tisíci. Ale ta bezúčelná ruka ho nutí hledat jinou zbraň. Pokud nemůže držet meč, vezme do ruky pero. A zatímco se Cervantes zotavuje a přemýšlí, jaký smysl měl takový oběť, Don Juan z Rakouska dostává novou misi. Si daleko od moře v mlhavých a deštivých zemích severu, kde se španělské impérium potýká s velmi odlišným nepřítelem, na místě zvaném Flandry. Sláva Lepanta rychle vybledne a stín smrti se znovu klade nad mladého hrdinu, protože vítězství má cenu a Don Juan ji ještě úplně nezaplatil. 7 let potom, co se moře zbarvilo do červena v Řecku, architekt tohoto vítězství leží umírající, ale neumírá jako hrdina starověku, obklopený nepřáteli a slávou.
Umírá ve špinavém a hnojem naplněném holubníku ve Flandrech pod šedou oblohou, která nikdy nepřestává pršet. Don Juan z Rakouska, muž poslaný Bohem, má 31 let a vypadá jako stařec. Jeho tělo se rozkládá tyfem, blouzní v horečce, ale to, co ho skutečně zabíjí, není bakterie, je to zrada jeho vlastní krve. Jeho nevlastní bratr král Felipe II. Mu nikdy neodpustil Lepanto. Na dvoře v Madridu byla popularita Dona Juana jedem. Lidé ho příliš obdivovali. Papež ho chtěl korunovat králem nějakého dobytého území. Pro monarchu posedlého kontrolou jako Felipe je charismatický bastard a vojensky brilantní muž nebezpečnější než jakýkoliv Turek. Tak král mu dal jedovatou odměnu, poslal ho vládnout Nizozemí, hřbitovu španělské reputace, vosím hnízdem protestantských rebelů, kde není možná žádná vítězství, pouze věčné opotřebení. Don Juan prosil o návrat. Napsal zoufalé dopisy, ve kterých žádal o uvolnění, žádal o návrat k moři. Všechny dopisy byly ignorovány. Král ho nechal hnít v blátě. 1. října roku 1578 se Don Juanovo srdce zastavuje. Vítěz islámu umírá sám a zničený. A poté přichází poslední urážka jeho těla, aby odvezli jeho ostatky zpět do Španělska. Bez upozornění francouzských nepřátel, kteří kontrolují cestu, jeho důstojníci se rozhodnou pro makabrózní rozhodnutí. Nemohou tajně přepravit celou rakev, takže tělo hrdiny rozřezávají, rozčtvrcují, oddělují kosti od masa, balí ostatky do kožených kufrů, jako by to byl pašerácký zboží, a překračují Francii se spasitelem Evropy. Roztržený na kusy v zavazadle. Je to groteskní konec pro muže, který zachránil křesťanství. Mezitím ve Středozemním moři se druhý protagonista našeho příběhu potýká s osudem stejně krutým, narozeným z perverzní ironie. Miguel de Cervantes se svou bezmocnou rukou konečně získává povolení vrátit se do Španělska. Nese s sebou něco, co považuje za svůj pas k lepšímu životu. Doporučující dopisy podepsané samotným Donem Juanem z Rakouska a vévodou z Cesa. Jsou to dokumenty, které říkají, tento muž je elitní hrdina, zacházejte s ním s úctou. Cervantes se nasedá na galéru s myšlenkou, že jeho dny utrpení skončily. Míří se. Přímo před pobřežím Katalánie téměř cítí svůj domov. Flotila berberských pirátů zaútočí na jeho loď. Je zajat. Piráti ho připoutají a prohledají jeho věci a najdou dopisy. Kdy mu štěstí zahraje největší vtip v literární historii. Když si přečtou podpisy velkých generálů, piráti si myslí, že zajali velmi důležitého šlechtice, milionáře, někoho zásadního pro krále Španělska. Nevidí chudého a pokřiveného vojáka, vidí pytel peněz. Kdyby Cervantes nenesl tyto doporučující dopisy, jeho výkupné by bylo levné a jeho rodina by ho osvobodila během několika týdnů. Ale kvůli těmto papírům, které chválili jeho hrdinství v Lepantu, piráti stanovili astronomickou cenu na jeho hlavu 500 zlatých dukátů. Nikdo v jeho rodině nemá tyto peníze. Dopisy, které měly jeho zachránit, ho odsoudili. Cervantes je tažen do žalářů v Alžíru. Neví, co se tam stane. 5 let. 5 let psychologické mučení, neúspěšné pokusy o útěk a zoufalství. Sláva z Lepanta se vytratila. Don Juan je rozsekaný na kusy a Cervantes je připoután v turecké lázni. Bitva zachránila Evropu, říkají mapy, ale muži, kteří ji vedli, bitva je pohltila. Přesto v temnotě té vězení v Alžíru začíná mysl Cervantese praskat a podivně se přestavovat. Obklopen šílenstvím, krutostí a neúspěšnými rytíři začíná rodit myšlenku o Hidalgovi, který si také myslí, že je hrdinou ve světě, který už nemá místo pro hrdiny. Ale to je budoucnost a tady existuje jen přítomnost. A přítomnost je, že svatá liga hudba zemřela a Středozemní moře zůstává hromadným hrobem. Na konci má Jonské moře špatnou paměť. Několik týdnů po 7. říjnu zimní bouře vyčistili krev. Žraloci a ryby dokončili práci, kterou zahájila dělostřelba. Hnělobné dřevo se potopilo nebo bylo odneseno na vzdálené pláže, kde nikdo nevěděl, co to znamená. Když se dnes někdo podívá na tyto vody, nejsou žádné jizvy. Voda je tak modrá a tak lhostejná, jaká byla ráno, než zemřelo 40 000 mužů. A v kancelářích králů se vášeň také ochlazuje. Celková válka, kterou Lepanto slibovalo, nikdy nepřišla. Španělsko vyhlásilo bankrot, udušené dluhy svých armád. Osmanská říše, ačkoliv obnovila svou flotilu, obrátila svůj pohled na východ směrem k Persii, unavena narážením na ocelovou zeď Evropy.
V roce 1580, jen 9 let po masakru, podepisují Felipe Segi a sultán příměří. Jednoduchý papír příměří, tolik nenávisti, tolik ohně, tolik obětí, aby nakonec hranice zůstala téměř na stejném místě. Pro cyniky bylo Lepanto zbytečné. Kypr se nikdy nezotavil. Středozemní moře zůstalo zamořeno piráty. Ale pro ty, kteří tam byli, je účet jiný. Lepanto nezískalo půdu, ale získalo strach. To odpoledne v neděli rozbilo mýtus o osmanské neporazitelnosti. Tato psychologická hráz, která zabránila tomu, aby se Středozemní moře stalo tureckým jezerem. Koupilo čas a v historii je čas všechno. Miguel de Cervantes byl nakonec zachráněn. Vrací se do Španělska po 5 letech zajetí s jednou rukou méně a duší plnou duchů. Chodí ulicemi Madridu a nikdo ho nepoznává. Nejsou pro něj žádné průvody. Jeho medaile se nedají jíst. Je to další veterán v impériu, které rychle zapomíná na své vojáky, ale nese s sebou něco, co nikdo jiný nemá. Nese paměť pekla. Když se za několik let posadí za svůj stůl, chudý a unavený, nepíše válečnou kroniku. Nepíše o náboženských nenávistích ani o námořních taktikách. Píše o šílenci, který chce napravit svět pěstmi. O snílkovi, který se odmítá smířit s tím, že doba rytířů skončila. Cervantes ztratil schopnost používat svou levou ruku v největší bitvě historie pro největší slávu pravé. Jak by sám řekl, bolest z Lepanta, neúspěch jeho vojenské kariéry a bída jeho zajetí se destilovaly do inkoustu. Bitva skončila. Lodě se rozpadly, impéria nakonec padla, ale v temnotě historie se stále ozývá ozvěna toho dne, ne z děl, ale z lidské vůle, odmítající se vzdát před nemožným. Na konci jsou impéria prach a flotily dřevo. Přežívají jen příběhy, které vyprávíme o tom, proč jsme se rozhodli bojovat, když bylo všechno ztraceno. Slunce zapadá nad ostrovy Cursolary. Moře je klidné, není žádný ústup.